Přátelé, vítám vás u nového videa a dnešní video bude opět takový jako pohled zpátky do minulosti, jak a co vlastně jsme my, tenkrát zase v mých letech, poslouchali na základce za muziku, za písničky, interprety a podobně a co jako frčelo. Já jsem si dneska ilustrativně tady připravila CDčka a DVDčka, které jsou teda moje a jsou tam lidi, které jsem teda jako milovala, obdivovala a poslouchala. Hannah Montana. Dokonce někdo mi říkal, že už ani neví, kdo to je. A tenkrát v tuhle dobu byla Hannah Montana víc než Miley Cyrus. A teď je to úplně jako jinak. Ještě před Hannah Montanou jsem milovala Pink. Ale tu miluju doteď, jo. To je fakt úžasná zpěvačka. Jelikož tenkrát, jako když jste chtěli poslouchat, tak museli jste si tohle koupit prostě. Vlastně ještě před Pink v 5. třídě nejvíc válčilo Tokyo Hotel. To bylo dneska jako Justin Bieber třeba, že kdo je měla rád, tak se o nich mluvilo blbě a tak. Na druhou stranu, koho já jsem nemilovala. A ještě v tu samou dobu jsem milovala Ruslanu, což je ukrajinská zpěvačka. Tak, ale teď konci jako po pořadě. Opět se bavím o mojí základní škole, takže rok 2000 až 2009, první třída až devátá. A já jsem si tu hledala, co jsme s holkama jako nejvíc milovali. Ale furt to beru stejně, co jsem jako já nejvíc milovala a poslouchala v té době. A mám tu i důkaz toho, že jsme to fakt poslouchali. Asi jim hned začnu, protože co nejvíc frčelo u mě na základce u holek, tak bylo disco. Prostě frčelo disco a takový ty všechny písničky, které byly jako zremixované do diska. I pomalá písnička, aby se rozjela, tak tyhle remixy. Co je nejvíc tomu výstižný, abyste pochopili, co myslím, tak to je od Kaskády. Má to krásnou melodii a nutí vás to drsat. I still hear your voice when you sleep next to me. Jelikož dneska, když se tak zamyslíte, kolik znáte holčičích kapel, které jsou fakt populárně, ale tenkrát je pravda taky vůbec nebyly a vedla jediná kapela holčičí Pussycat Dolls. Byla to jediná holčičí kapela a líbilo se nám, jak se ty holky oblíkají a tak, přitom zase taky na sobě neměly skoro nic. Další. Úplná rebelka, taková jedna z hlavních zpěvaček, které v té době byly, tak byla Avril Lavigne. Všechny její písničky byly úžasné. Ty kráso, byli jsme v 5. třídě a šli jsme na koncert do O2 Areny na Avril. Jo. Už i tenkrát byla Rihanna, která je doteďka, že jo, ale dneska má podle mě Rihanna úplně jako jinou hodnotu, vyšší než tenkrát. Tenkrát to byla prostě jedna ze zpěvaček, ale dneska je to podle mě jako fakt jako taková ta bohyně ve zpěvu. Jo, a tenkrát Beyoncé byla míň než Rihanna. Já bych řekla, že dneska je to naopak, protože tenkrát jsme o Beyoncé skoro nic netušili a když už, tak tu Rihannu spíš, prostě ta byla víc a teďka je to úplně naopak, teď je podle mě Beyoncé nejvíc, podle mě. Já se musím trochu vrátit k tomu disco, protože zpěvák, kterýho jsem milovala, taky, byl Buzz Hunter. To byl zpěvák, který zkrátka zpíval fakt to disco a líbí se mi, že u něj všechny videoklipy na sebe navazujou. Musíte najít ten první. Ten první díl se jmenuje All I Ever Wanted a to byla písnička, kterou jsem si zamilovala a pak už jsem všechny milovala. All I ever wanted was to see you smiling. A oni na sebe navazujou dějem ty videoklipy. Asi kdyby vás to zajímalo, jak ty písničky jdou za sebou, kdybyste si chtěli ty jeho videoklipy pustit za sebou, tak vám je vypíšu schválně, jestli si je budu pamatovat. No a dostávám se k tomu, že jsem teda milovala tu moji oblíbenkyni Pink, na který jsme byli taky na koncertě, když jsem byla v 7. třídě. Chápete to, my jsme byli tak malí v O2 Areně. To je neuvěřitelný, ta kariéra Pink trvá doteď, že jo? First place, I don't support the team. I can't take direction and my socks are never clean. Check it out, going
Hota jsem taky říkala, že jsem byla jejich faninka a na nich jsem nebyla na koncertě. Všechny koncerty, co byly v Praze, jsem propásla, protože tenkrát jsem si říkala, že nemám s kým na ně jít. Pak už se mi ale i stalo, že jsem na koncert šla sama, tak teď, kdyby měli koncert, tak tam prostě jdu. A líbí se mi jejich muzika i doteď. Tak, a teď hustá věc, jo. Pokud jste tohle neznali, tak jako byste nežili. Možná jste tenkrát fakt nežili. Ale tuhle věc poslouchali hlavně kluci. Ale neříkám, že holky ne. Protože, dobře, Tomčo, takže vy jste milovali Pink, Ruslanu, Avril, Rianu, možná ty Tokyo Hotel, ale co poslouchali kluci? What's going on? Byla to taková... Oni nemilovali zpěváka, oni milovali obojživelníka v Plaze. Prostě žábu. Crazy Froga. I můj brácha si pořídil toho Crazy Froga CDčko a to byl největší hit, jo. A já jsem ale ho taky poslouchala. Ještě tu mám takovou romantiárnu, vlastně Taylor Swift, ta má taky tu kariéru doteď a ta se mega vyšvihla. Já vím, že i v minulém videu jsem vytáhla Dominiku Myslivcovou, ale teď ji vytáhnu znova, protože ta ji podle mě jako měla ráda a tenkrát hodně točila nějaké videoklip, měla právě video s nějakým jejím tenkrát přítelem, když jí bylo tý Dominice taky třeba 13. Hlavní, na co se těším, protože během mojí základky byly ty nejlepší Disneyléta. Tenkrát na tom vyrostly ty hlavní celebrity. Znáte Selenu Gomez? Tak víte, že začala všechno to na Disney Channelu díky těm seriálům? A znáte Demi Lovato? Tak zase všechno díky těm Disney seriálům. Hannah Montana, Miley Cyrus, High School Musical, Zac Efron, Vanessa Hudgens, Ashley Tisdale, všichni jsou z toho Disney Channel vyrostlí a tam to začalo ty premiéry všech věcí a my jsme ty premiéry zažili, takže jsme je poznali jako úplně noví lidi, tenkrát z nich nebylo nic a díky tomu Disney Channel a těm našim létům se z nich stalo to, co je, jo. High School Musical 1. Living in my own world. Další den a prechystají dvojku. A zase jsme čekali na Disney Channel, byla premiéra High School Musical 2 a High School Musical 3 šel do kina. A s holkama jsme furt řešili, jestli máme radši Vanessa Hudgens nebo Ashley Tisdale. Camp Rock. Taky na tom zase to je spojený s Demi Lovato, protože to zase byla úplná premiéra filmu Camp Rock. Díky kterému podle mě Demi to taky vyšvihlo tam, kde je víceméně. Bohužel ona teda teď má takový jako trápení, ale stejně díky tomuhle všemu se z ní stala ta celebrita. No a v závěru můj nejoblíbenější seriál, co byl Hannah Montana. A vždycky jsem si přála, aby byla Miley Cyrus moje kámoška, že se mi v těch seriálech líbila, taková jako co řeší a podobně. A zbožňovala jsem všechny Hannah Montana písničky, protože Miley neměla žádný písničky, všechno to byly Hannah Montana písničky a měla skutečný koncerty po světě Hannah Montana a chtěla jsem jít na koncert Hannah Montany. No jo, tak to byly takové nejzákladnější věci, na kterých jsem si vzpomněla, co jsme poslouchali na základce a možná jste
jste poslouchali něco jiného. Kdo ví, ale strašně se těším, až se tohle video pustím. Já vím, je to takový sobecký, ale protože pak si tam přidám i ty ukázky z těch písniček a chci to znova všechno vidět a hrozně mě to baví prožívat znova a znova. Takže skoro přemýšlím, že si pustím od začátku seriály Hannah Montana a Kouzelnice z Waverly. Tak fajn, to je všechno. Snad jste si tohle video užili, napište mi, co jste poslouchali vy na základce. Tak jo, to je všechno, mějte se hezky a ahoj!